tady to máte, vole. Tady je to, vítejte u nás v salonu. Jo, a jednou. Tady to máte, vole. Tady je to, vítejte u nás v salonu. Jo, a jednou. A po druhý. A už vás říká. Jau. A po druhý. Jau. To jsem ale nečekal, že to takhle bude vypadat. Krásné ráno, krásné dopoledne a španělský nejvyšší soud rozhodl, že COVID neexistuje. Očkování způsobuje COVID, smrtelná nemoc COVID, anebo poplašná zpráva. Roušky, zabodávání, je potřeba tohleto, tamto, čachry, machry, sadomasochistický salon. Vám budou chtít nabodat vakcínu 3, 4, 5, i můj kvítku medový, kolik jich bude, to se nikdo nedoví. Tady to máte, vole, tady je to, vítejte u nás v salonu, jo a jednou. Tady to máte, vole, tady je to, vítejte u nás v salonu, jo. A po druhý, a už vás říká. Jau. A po druhý, říká. Jau. To jsem ale nečekal, že to takhle bude vypadat. Jak vůbec přestáváte už být člověkem, stáváte se transhumanoidem a je tam obrovský otazník, jestli je vůbec Miloš Zeman naživu. Díval se na to i patolog, ruce, na oči, na výraz očí, na to, jakým způsobem drží volební lístek. Prezident není na tomto světě. Jo, my jsme se ještě na to nekoukli, takže pojďme se na to podívat, jo? Tady to máte, vole, tady je to, vítejte u nás v salonu, jo, a jednou. Tady to máte, vole, tady je to, vítejte u nás v salonu, jo, a po druhý, a už vás říká, jau.